jsme pukli. Pukli jsme. A přitom běžela Šarinka nádherně. I Likinka. Likinka teda nepukla, ta jediná drží čest rodiny. Jinak teda, Jetro, to byla hrozná bída. Nejkrásnější bez šesté skupiny FC, kterého nám vybral pan Miroslav Václav. Děkujeme panu rozhodčímu, panu Antonínu Karván a vítězný bez prvního výstavního dne anglický Potr Španěl.